15. listopadu vstoupilo v Lotyšsku v platnost nařízení, které omezuje výkon poslanecké činnosti pouze na členy parlamentu, kteří předloží osvědčení o očkování nebo uzdravení se s onemocněním COVID-19. Ostatní poslanci nebo členové zastupitelstev místních samospráv nemohou hlasovat, účastnit se schůzí ani pobírat plat, pokud se nenechají očkovat nebo neprodělají onemocnění. Ještě dříve lotyšský parlament a vláda vydali nařízení, podle kterého nemohou občané bez očkování nebo dokladů o uzdravení se s onemocnění COVID-19 vykonávat zaměstnání. Toto nařízení se týká jak státního, tak soukromého sektoru. Většina neočkovaných poslanců se pod tlakem nařízení nechali očkovat a podobný scénář probíhá také u občanů, kteří nechtějí přijít o zaměstnání. Pro nařízení hlasovalo 62 ze 100 členů parlamentu. Část lotyšských poslanců a ústavních právníků, kteří s obsahem nařízení nesouhlasí, ve věci připravují žalobu k ústavnímu soudu. Lotyšský poslanec Máris Možvilo v rozhovoru pro českou redakci deníku Epoch Times uvedl, že se parlamentní opozice pokusila vydaná nařízení změnit prostřednictvím referenda. Občané Lotyšska měli podle opozice právo v referendu rozhodnout o tom, zda očkování bude povinné a zajistit, aby nikdo nebyl vystaven politickému, společenskému nebo jinému nátlaku, aby se nechal očkovat, pokud si to nepřeje. Referendum mělo do zákona přidat dodatek, který uvádí, že nikdo nesmí být diskriminován za to, že se nenechal očkovat z důvodů možných zdravotních rizik nebo protože se očkovat nechce. 12. listopadu 2021 devítičlenná ústřední volební komise Lotyšska návrh na referendum zamítla v hlasování poměrem 5:4. Podle poslance Možvila představují vládní nařízení nebezpečný precedent, kterým Lotyšsko přichází o demokracii a občané v tuto chvíli nemohou demokratickou cestou změnit. Přijatý zákaz jsem svým hlasem důrazně odsoudila a stále si myslím, že je nezákonný a nedemokratický, sdělila deníku Epoch Times bývalá lotyšská ministryně sociálních věcí Ramona Petravičová. Julia Stepanenková, která je v současné době poslední poslankyní lotyšského parlamentu, která odmítá nátlak, aby se nechala očkovat. Nebráním nikomu, aby se nechal očkovat, ale prosazují, aby bylo očkování dobrovolné, aby rozhodnutí nechat se vakcinovat bylo svobodnou volbou každého občana, řekla Stepanenková deníku Epoch Times. Podle ní opozice bojuje za to, aby byl kromě vakcíny nebo prodělané nemoci uznáván také test na protilátky. Lotyšská republika je malá země na jihovýchodním pobřeží Baltského moře s asi 2 miliony obyvatel o rozloze 64 589 km2. Je členem Evropské unie, NATO, Rady Evropy a součástí Schengenského prostoru.